Jsem Roman Hineček, jsem z firmy Oracle NetSuite a chci vám říct, tady se s vámi podělit o nějaké mé osobní zamýšlení nad tím, co nás čeká v budoucnosti a má to souvislost AI, software developmentem, jakože tady většina z nás s tím má něco dočinění a prostě se dostanu snad i nějak k vesmíru nějakým způsobem. Ale chci předeslat, že jakože toto je v podstatě moje úvaha a nemá to nic společného s tím, co si třeba o tom může myslet můj zaměstnavatel, jako Oracle nebo tak. Takže, když začneme s AI, jistě všichni víte, co to obnáší. Je to v podstatě velice zajímavá příležitost. Pardon. Je to příležitost pro to, jak vlastně se dostat dál, jakým způsobem vlastně ušetřit, jakým způsobem dělat věci, které doposud nebyly možné, jakým způsobem jako splnit zákazníkům to, co vlastně chtěli a bez toho jsme to nebyli schopni, tak dál. Samozřejmě je to vnímáno i jako hrozba. Jako mnozí v tom vidí to, že vlastně jako, řekněme, softwaroví inženýři, taky můžeme být jedni z těch, kteří díky rozšiřování AI můžou být nahrazeni, stejně jak už to začíná s nějakými profesemi ostatními. Také vlastně, jak je to vystiženo v nějakých sci-fi, jako třeba Terminator nebo, já nevím, já robot, prostě AI v podstatě, když by byla dostatečně inteligentní a samostatná, tak by se mohla třeba rozhodnout, že jako lidstvo nepotřebuje, takže se ho třeba zbaví nebo něco takového. No a taky vlastně je na snadě, že tady může přijít nějaká revoluce, podobně jak byla průmyslová revoluce, digitální revoluce, tak tady může přijít nějaká revoluce s AI, která zase přinese asi nějaké nové možnosti, prostě věci se začnou dělat úplně jinak. Jak v případě těch předchozích revolucí, vždycky jako výsledkem, sice to mohla u toho třeba téct krev nebo něco takového, ale jako výsledkem bylo to, že se v důsledku zvedla životní úroveň, a vlastně nemělo to nakonec jako dlouhodobý dopady tak, že by lidi přišli o práci. Máme celkem jakože celosvětově, sice jsou tam nějaké rozdíly, ale celkem víceméně plnou zaměstnanost, aspoň v těch vyspělých zemích. No. Jakože s rozvojem AI je na snadě myslet o tom, že jako už, co už se v podstatě začíná dít, že AI nějakým způsobem už dokáže generovat nějaké věci, dokáže generovat nějaké třeba webové stránky a určitě znáte jiné příklady. Tady ukazuju, jako, že to může generovat bytecode, jako nemusí to být bytecode, může to být třeba nastavení neuronové sítě nebo cokoliv jiného. Tím chci hlavně říct to, že ona, pokud jako dostane nějakou specifikaci, na základě které něco vygeneruje a bude si to udržovat, prostě aktualizovat a tak dál, tak ona to nutně nepotřebuje jako v lidsky čitelném formátu. Tak se nabízí myšlenka, jakože vývojáři začnou být zbyteční. Jo, jednak protože to, v čem si to ta, do čeho si to ta AI bude generovat, tak to nebudou umět číst. A jednak protože vlastně to, co budou dělat ti vývojáři, tak to už udělá ta AI, že? Ale tak já si myslím, že takhle to být nemusí. Jo. To vidím teda optimističtěji. A to v tom, že vlastně může udělat naši práci efektivnější. I když to bude generovat třeba bytecode nebo cokoliv jiného, tak měla by být schopná zase to transformovat do nějaké podoby, která bude nám jakoby příjemná, bude prostě lidsky čitelná. A navíc jako může nám pomoct s věcma, prostě, které nás na tom nebaví, jo, na tom programování. Třeba nějaké refaktorování nějakých legacy systémů, nějakých komplexních kódů. Prostě je to strašně moc práce, v podstatě není tam žádná přidaná hodnota, akorát je to zapsané nějakým lepším stylem, podle nějakého lepšího návrhového vzoru, nebo přepsaný do mikroservis, nebo něco podobného. A v podstatě s tímto by nám AI mohla pomoci. Pak v podstatě by nezáleželo na tom, jakým stylem, prostě, který programátor píše, v jakém to píše programovacím jazyce, mělo by to být za pomocí AI převoditelné navzájem. Samozřejmě by nám to mohlo pomáhat
i v optimalizaci algoritmu, prostě napíšeme něco, jak nás to napadne, nebudeme přemýšlet jako nad performance a dáme to AI, ona to nějak přechroustá a bude to potom performovat dobře. Jako příklad toho, že něco tady z těchto věcí, co jsem tady říkal, technologicky už jako v nějaké formě je. Jo. Chtěl bych tady uvést příklad Oracle Graal VM. Slyšel jste o tom někdo něco? Tak skoro všichni, to je dobrý. Tak v podstatě tady tento produkt, mimochodem vyvinutý v České republice, je zaměřený hlavně na performance. A to, že vlastně dokáže zvýšit performance kódu psaných v různých programovacích jazycích. Jo. Zvláště největší ten přínos, gain, prostě je pro dynamické jazyky, které nejsou předkompilovány, jako třeba JavaScript nebo Python. Takže v podstatě to probíhá tak, že se skompilují všechny ty jazyky do nějakého Java bytecodu, udělá se tam optimalizace, když na nějaké úrovni samozřejmě to není nějak jako advanced moc. A ve výsledku vlastně třeba je tam desetinásobné zrychlení toho kódu Pythonového, JavaScriptového, dokonce i javovského kódu, a to je vlastně tu optimalizací. Jako je na snadě, když to dokáže převést z těch různých programovacích jazyků do toho bytecodu, tak by mohla být i cesta zpět. Že jo? Já jsem se ptal vývojáře tady tohoto, jestli o něčem takovém uvažují, nějaké takové vizi, že by to třeba někdy v budoucnu mohlo být možné. A říkal mi, že to nevidí jako smysluplné, že nějaký jako zakladatel Javy v podstatě kdysi dávno už přišel s takovou myšlenkou, ale v podstatě to nenašlo uplatnění. Já si říkám, že prostě v kontextu toho, jak se prostě odvětví vyvíjí, jak AI se vyvíjí, tak třeba zase to může být aktuální někdy v budoucnu. Já jsem dal zpět. Tak, a v souvislosti s tím, jako určitě dojde k nějaké transformaci role vývojáře. V podstatě jednoduše řečeno, už nebudeme tolik programovat v imperativních jazycích, budeme spíš používat nějaký deklarativní zápis. Takže, jak jsem říkal, ten programovací jazyk, styl programování, návrhové vzory a algoritmy už nebudou tak podstatné. Větší důraz bude na chápání souvislostí, deklarativní zápis, definice pravidel, může být prostě a la prolog, nebo to může být i v lidsky čitelném nebo v přirozeném jazyku něco třeba jako právní normy. A jo, zase jsem dal zpět. No ale stejně jako, že si můžeme říkat, že té práce není za stolík a když AI bude dělat tolik práce, tak přece jenom, i když se můžeme o to nějak dělit, tak nás může nahradit úplně ve všem. Ale zase prostě optimistický přístup. Díky tomu, že budeme mít jakoby větší kapacitu pracovní, tak toho můžeme udělat víc a můžeme dělat věci, které doposud jsme dělat nemohli. Můžeme najít nový stimul rozvoje lidstva. A AI nás zřejmě úplně plně nenahradí, protože AI v podstatě dokáže nahradit lidskou racionalitu, ale ne člověka jako celek. Jako myslím si, že když z člověka uděláme tu racionalitu, takže nám přece jenom ještě něco zůstane. Jestli trošku sledujete vlastně vývoj v oblasti částicové fyziky, tak já teda tak zpovzdálí. A všiml jsem si, že z těch fyziků se pomalu začínají stávat filozofové, kteří jako začínají přemýšlet nad tím, jako nad něčím hlubším. Jako zjistili, že když dělali nějaké experimenty, tak vlastně často ten výsledek toho experimentu byl ovlivněn tím, co si přáli, jako, jak by to mělo dopadnout. A odtud jako začali jako dedukovat dál a přišli na to, že vlastně je tady nějaký vědomí, který dokáže ovlivňovat skutečnost přímo. A vlastně pak jako další nějaké úvahy o paralelních světech a o tom, jak běží čas, jestli běží minulost a současnost současně a takové ty věci. Tak právě dost těžko, nebo aspoň pro mě nepředstavitelný, že by to AI, tak jak ho vnímáme dneska a si v nejbližší budoucnosti, takže by mělo nějaký jako srovnatelný, jako kvalitativně vědomí, jak je to lidské. No a abych teda se dostal nějakému konkrétnímu příkladu té investiční příležitosti,
Tak možná trošku odbočím, něco, co teda souvisí s tím vesmírem. A myslím si, že tady je obrovská investiční příležitost cestování do vesmíru. Když si vezmeme vlastně, co se děje, jo, jako myslím si, že prostředky pro investování ve světě jsou jako obrovský. Když si vezmete, jak se přelívají prostě peníze z cenných papírů, jak kolísají kurzy měn, ceny komodit, tak je vidět, že prostě ti investoři mají obrovské peníze a nevědí, co s tím. I prostě to, že nakupují dluhopisy s negativním úrokem, svědčí o tom, že už jsou docela jako zoufalí. A když by tady přišlo něco, co má nějakou perspektivu do budoucna, tak by asi potom skočili. A právě tady tohle vyžaduje velké úsilí automatizací, což nám může pomoct umožnit ta AI, nové technologie, k jejíž vyvinutí nám taky může pomoct AI. Takže je otázka, jestli to cestování do vesmíru, jestli to bude pomocí rakety Falcon Heavy třeba, nebo Virgin Galactic, nebo něco takového. A já si myslím, že ne, protože jako nemusíte být zrovna ekologičtí aktivisti, abyste si řekli, že tohle asi není moc udržitelný rozvoj, že tam nějaký ty emise CO2 takový budou. Takže spíš si myslím, že bychom se mohli posunout někam sem. Třeba viděli jste někdy letající talíř s výfukem? Jako já ne, no, tak prostě to musí být ekologická forma dopravy. No, vidíš, přesně. A nebo tady jsou nějaké utajené, jakože vojenské projekty, které můžeme tomu věřit, nemusíme, ale to by v podstatě bylo asi na další diskuzi. Jo. Jako, asi bych to tady neotvíral, kdybych neměl nějaké celá validní argumenty pro to, proč si myslím, že to je třeba pravda, ale jako to sem nebudu tahat, to sem nepatří asi do této prezentace věcně a ani časově. Tak, to je všechno. Díky.